dneska pro náčelníka generálního štábu přichystal? Tak přichystali jsme pro něj akci, při který si může vyzkoušet tady u nás na loděnici v Dukle veslovat na dvojskifu se mnou. Není to úplně jednoduchý ten sport, jak to vypadá třeba v televizi nebo tak. Je tam potřeba trochu koordinace pohybu, takže jsem zvědavý, jak to půjde, ale co jsem slyšel, tak že už nějaký přípravy nebo v minulosti na pan Picek prodělal, takže uvidíme. Já jdu na vodu s velkým elánem, protože když si zaspomínám opravdu dozadu, tak jsem na tom naposledy seděl v roce 1971. Tenkrát jsem jezdil jako dorostanec za tělovýchovnou jednotu z Polana Neratovice. A potom, jak jsem odešel na vojenskou školu, už jsem neměl tu příležitost a nějak jsem se k tomu nedostal. Až teď se teda k tomu hrdě hlásím a strašně se na to těším. Trénoval jste nebo spoleháte takzvaně sportovně na falešnou formu? No, asi spolehám na tu falešnou formu, protože jsem opravdu netrénoval a ani jsem nebyl na tom simulátoru veslařským, to ne, ale tak nejde o závod, tak jde o to se kousíček projet a zazpomínat na mládí. Asi tam něco někde vzadu je, že ty úplně ty základní návyky se nestrácejí i po tolika letech. Ale je to prima. Jsem moc rád, že jsme tohle takhle udělali. Ne? Tak ze začátku jsem byl já nakonec, ale pan generál převzal velení, což odpovídá jeho pozici na lodi, což bylo správně a šlo mu to úplně perfektně. Nečekal jsem to, že to bude takhle dobrý, ale jak jsme si říkali na začátku, že to je jak na kole, že se to nezapomíná prostě ani po těch 40 letech a ty základní návyky, těch držení toho vesla a toho tempa tam jsou pořád a myslím, že už se toho nezbaví. A to zase horší, že je v té lodi to žebro a je úzký průjezd. Jo? Mm-hmm. Tady ta nemá žádný to žebro, jasný. Je širší ten slide. Je to krásný. Uděláme